Typy lidí v Goreategu. První. Minigames kidi. Chce se mnou někdo hrát minigames? Druhý. Modři. Vůbec nemoduju, nemám módy na sobě. Tady další, tady máme fake ghosty. Daisy, Daisy, give me your answer. A potom tady máme samozřejmě profíky. Takže doufám, že vás tohle z toho videa tak trošku pobavilo, jak se říká, jo. Dejte like, jo, a odběros tady dole. Je to zadarmo. Opravdu.